No a když já budu mladý, budu talentovaný, tak ano. Než odejdu, tak ano. Budu tady v džungli. Musíte. No. Logicky. A teďko, oni na mě mají nějaký vliv, nebo co ne? Oni mě akorát prodají potom, ne? Oni vás pak prodají a zaplať pánbu, když vás prodají co nejmladšího. Když jste co nejmladší, no. Tak zaplať pánbu pro vás, protože se vyhnete spoustu těm negativním věcem, které by vás mohly doprovázet v té vaší kariéře. No a kdybych, dejme tomu, řekl, ne, já jsem ultravlastenec, o peníze mi nejde a chci hrát za Kralupy celý život. Já si to nemyslím. Takový fotbalista tady není. No dej, já to dávám jako fikci. No. Jako šílenost. Hmm. To by ano. Jo. Jo, ze šílela chce hrát za Kralupy celý život. Úplně, no. A oni ho chtějí, jo, Arsenal a Manchester. Ne, já chci být tady. Ne, byl v Kralupech. Jasně. A teďko, co oni by se mnou teda dělali? Co tak jako... By co se by dělali? No, neudělali by nic, jo, ale zase... No tak já bych byl vynikající fotbalista, díky mě by Kralupy byli v první lize. Ano. Utočili bychom na titul, ano, jo. Ano. A teďko mě řekněte, co tam začnou oni čachrovat teda, že by mě to jako poškodilo jako mladýho výborného fotbalistu. No tak samozřejmě, když jste tak výborný a vynikající, no. Jak říkáte, tak ten první zájem je toho klubu vás peněžit logicky, protože fotbal je biznis, jo. No. A když byste se kousnul a řekl, ne, já to tady miluju a budu tady hrát třeba i, já nevím, za nulu, tak oni vás k tomu donutí, abyste odešel. Protože oni potřebují ty peníze. Logicky. No ale to by nešlo. Já bych si to posichroval. Smlouvou jedině, dlouho já bych měl smlouvu, že jsem neprodejný. To by vám nedali, to by vám nedali. No já bych si to vyjednal. To byste si nemohl vyjednat. No já bych si to prosadil, že bych byl neprodejný. Já bych řekl, po tom, co vím od Řepky, já nikam nechci. Jo, takhle. Takže byste mě do toho namotal. To je super. No ne, ale mě by zajímalo, co oni by se mnou dělali. Nic by se mnou nemohli dělat, ne? Jakože by mě zkoušeli říct, nedávej tolik gólů ty druhý. Ne. Takhle to, ne, opravdu takhle to nefunguje. Ne. Takže se mnou by jako nedělali nic, ne? No, to by, já si to nedokážu představit. To tenhle model, co mi říkáte, já neznám a každý hráč má smlouvu, že jo, takže... Ne, to chápu, ne, ale tam... tak si říkám, jako na mě by to nešlo přímo. Leda v okolí, někde nějaký jednačky. Tak hlavně byste měl agenta, který by samozřejmě asi vám dával tu kudlu pod žebra a chtěl by vás prodat i z druhé strany. Ne, vy furt s tím prodejem, vy si nedáte pokoj, ale... Ale tak dobře, tak jako... Já tomu rozumím, logický to není, mě to zajímá jenom jako hypotéza, že já bych prostě... Byl takovýhle vynikající fotbalista, jestli by oni na mě, myslíte si, se snažili působit, ano. Aby hrál hůř? Ano. Aby hrál hůř? Ne, abyste hrál hůř, a prostě vám pak už nedají šanci, no. Tak vás dají třeba na tribunu, nebo vás dají za Bčko, nebo takhle. No, a na druhou stranu, tak ale o vás se psalo dost vždycky v rámci teda nějakých případných šarvátek nebo tak, protože Řepka byl zlý muž, jo. Ale i to jsem měl pocit, že v Anglii vnímali jinak než v Česku. Právě, že já v Anglii byl hrozně hodnej. Vy jste byl v Anglii hodnej? Paradoxně. A co se stalo, nebo co? Já nevím. Říká mi to asi to okolí, to klima v tom daném státě nebo v tom prostředí, v té mentalitě lidí, vás to asi spolkne, že vám to nedovolí. Tady je přece jenom ta atmosféra taková uvolněnější. No ale vy jste často byl agresivní na rozhodčího třeba, že jo? To je pravda, ale v Anglii ne. No ono taky možná, protože tam jste věděl, že to by bylo zlé, ne? Ne, tak já v zápalu boje jsem nad tímhle vůbec nepřemýšlel. Ne, ne. Ne. A tady to bylo, protože jste měl pocit křivdy teda, nebo? Velký křivdy, ano. A bylo to umocnění tím, že jsem byl vlastně kapitán, tudíž jsem byl taková prodloužená ruka trenéra, tudíž já jsem tyhle věci moc bral osobně. Hele, takhle upřímně, já vím, že samozřejmě to je možná blbá otázka, a když to porovnáte třeba proti ním, jak oni to hrajou, je to cítit, že jste lepší? Tak malinko, jo, malinko, jo, samozřejmě. Jako jste třeba rychlejší? To ne, právě že nejsem. Ne? Nejsem. Já jsem nikdy nebyl fofrník, ale takové jako máte jiný přehled a jiný zkušenosti a ty kluci jsou takový opravdu velký srdcaři, jdou do všeho. A dirigujete? A běhají zbytečně, samozřejmě. Jste byl zvyklý, jo. Protože by jinak furt běhali a to se taky pořád nemusí běhat, jo. Co vy to máte za tu teorii s tím, že se nemusí pořád běhat? To jsme o tom mluvili, už jsme se tady viděli před x lety. Tak je to o těch zkušenostech, tak jsou poziční hry a víte, jak se pozičně postavit. Já vím, ale vy jste měli, jste tady byl před 6 lety, říkal, že jste řekl klidně tomu soupeřovi obránci, tady se nemotej, bude tě to bolet, jdi se na druhou stranu. No a to je ono. To je ono. To je ono.
To čili jste takhle... byl zvyklý na začátku zápasu říct, jdi na druhou stranu. Proto jsem se tolik nenaběhal. A pak už jste běhat nemusel, protože on tam nikdo nebyl. Jsem takhle jenom ťapal. A řídil jsem kluky kolem sebe. A já měl vždycky štěstí, že já měl kolem sebe mladý kluky, takže... A tohle to se říká, vždycky je to takový ustálený pojem, diriguje hru, ano. Nebo tenhle hráč umí dirigovat zadáky a ano. Takový. A já jsem si vždycky říkal, jak to je, jako, že na ně řvete, couvejte blbci, nebo co? Ne, to tak není. Jaký pokyny jako dává takhle? To navazuje na to, jak jsem říkal už předtím, že jste prodloužená ruka toho trenéra a vy jste ten, který tam určuje, pomáháte těm klukům. To není, že se povyšujete, ale že jim pomáháte těma zkušenostma. A určujete jim, protože vy to vidíte, jako, že máte, když máte ten přehled o té hře. Většinou ten stoper to vidí. Takže... No co jim dáte za povel? Jako? Co ale bacha, levá strana, pravý rameno, levý rameno. Jak pravý kousek. Rameno? Jako po pravý straně ti někdo zdrhá? Tak, já vždycky jsem říkal vždycky rameno. Rameno. Je to lepší, ne? Je to dlouhavý. Potom a to znamená, straně. Někdo tam letí s balónem, bacha, pravý tak, rameno. Tak, a už utíkej. Už a to on by ho jako neviděl, tenhle ten hráč? No, tam je? No a to je právě o tom, právě, že to u těch mladých kluků je takový špatný postavení a to je strašně komplikovaný. Ono se jo. To nezdá, je to opravdu hrozně komplikovaný. Aby ta obrana opravdu fungovala tak, jak má a posouvala se v těch blocích, tak je no. To opravdu, není to jednoduchý. No ne, ale to jste určoval vy třeba, jdeme dopředu, teďko ano. Všichni, ano. Teď dozadu. Ano. A když jste třeba zmrskali offside, tak kdo za to mohl? Já. Hej, no to jo. Jsem si myslel. A tak samozřejmě nikdy já. No a co vám pak řekli třeba? Nedovolili si nic. Nic. No. No, tak ono se vám to dobře řídilo, že jo? Jo. No a padl jste někdy na takovýho protiřepku? Ne, nikdy. Nikdy? Nikdy, paradoxně nikdy. Jakože by tam byl takovýhle tvrdý lín? Ne. Možná někdy v minulosti dva kluci mě třeba ani neposlouchali, nebo mě poslali někam, ale... A z koho jste měl takhle za celou tu profi kariéru trošku hrůzu, třeba z útočníků, z kterých? Že když se do vás zřítil s balónem, takže tak malinko... Tak těch útočníků bylo víc, ale spíš tak jako, že v Anglii a tam no. Byli takový bulldoci, ty černoši, že jo, a to byly... Vazouni? To byly vazouni, to byly dvoumetrový frajeře. No a co když se řítil vám, tak co... Tak to bylo, to prostě se muselo, musel jsem tam být, no, tak... No a když jste tam byl, tak co, on se řítil s balónem dvoumetrový? No tak nesmíte uhnout, že jo, no, tak jsem dostal nakopáno, no. A tak co se, bouráčka. Zboural mě. No, ale tak... No ne, a tak jste se mu poslal do cesty? Znovu, no, musíte pořád, že jo, ta Anglie, vy to víte sám, ona je hrozně specifická a ty souboje tam, to je... Na tělo. Vlastně celý zápas jenom je o soubojích. No a od kdy je to teda faul? V té Anglii je to trošku takový jako posunutější. Jo? Že malinko do něj můžete zajet? Jako. Můžete, hodně se tam hraje na tělo, tudíž se to tam nepíská, nějaký šlapáky vůbec, zákroky z kluzy, ze zadu, takhle z boku, malinko, to by vyloženě musíte opravdu jít jenom tak takhle. Možná to byl ten problém, že jste přišel z takového uvolněného prostředí tady k nám, kde jsme jemní, ale precizní. To byl taky velký problém. Cože? To byl taky velký problém. Jo. Se přešajtrovat. Tady se ho nesmíte dotknout někdy. Tak jenom malinko a už spadnu. No on ještě udělá kotoul ozdobnej. Takový kotoul a parakotoul. Parakotoul. Ale pak se za to dává klidně žlutá karta za simulaci. Zase to vždycky žasno, jak to poznáte. Málo kdy. Vy na všechno řeknete, že to tam bude. Už je to hotový ta knížka, ne? Skoro. 15. 20. března bude. Jo, no tak to tam ještě tak doplňte ještě. Ne, to tam je. Je to tam? Je to tam. Na kolik tam to asi je? Přiznal jsem tam takhle, když jsem teda teďka to opravím, tak jsem přiznal asi dvě nebo tři věci. Dvě nebo tři věci? Jo. Který věci? Které se udály. Věci? Jo. Já jak je to dlouho, co se udály? Jak je to dlouho? Je to samozřejmě před mojí ženou. Ne, tak to jsem chtěl vědět právě. To mě. To, aby pak, rozumíte, aby pak nevyšla knížka vaší paní. Že? To by bylo. Já se právě bojím, aby nevyšla knížka od mý ex manželky. To by byla legrace. Jo? Proč? To by bylo úžasný. No možná i tímhle inspirujete teď. Ona mi to říkala, ale že jestli budu teda mluvit něco špatného, tak... Takže ona taky napíše. Že nic, ano. Takže byste se oba živili knížkama potom na závěr. A tím byste se mohli majetkově vypořádat. Vy byste jí dal svoji knížku a ona vám tu vaši. A byli bychom si. A byli byste si kvit. A pak byste volili, já mám dokonce trilogii. Ano. A sebrané spisy Tomáše Řepky.
to by bylo hezký, no. No, ale tak tady jste to tak našponoval, že já původně neměl v plánu tu knížku, teď si musím koupit, že? Musíte. A je to otevřený, čili dá se čekat i trojka? Ano. Ale tam už byste neměl co dát, ne? Ještě mám. A co? Je těch témat víc. A co byste dal do trojky teda? Takhle, já vám to řeknu upřímně. Do téhle dvojky jsem samozřejmě řekl ty věci tak, jak jsou a doopravdy, ale samozřejmě něco jsem si nechal v zásobě, takže těch věcí samozřejmě je víc a víc. Jo. Takže nemůžu všechno vysypat takhle teď. No jsou lidi, co všechno vysypou do jedné knihy? No, ale to já nechci. No vy jste chytrej. No. Čili jednou baví... ročně jeden řepka. Ne, po čtyřech letech, po třech. Po třech letech. No a tak dá se čekat, že vlastně ještě přijde něco možná. Já o tom přemýšlím. No to bude mít úspěch. Já doufám. A ta první? Ta první, prodali se jich 67 tisíc. No to je. Takže já myslím, že to není málo. To není málo teda. To jste vykopal slušný výsledek. Hmm. A měl jste pocit trošku, že jste Hemingway potom, nebo to? To ne, ale je pravda, že jsem si říkal, že fotbalista, když skončí, tak já totiž měl to štěstí, že jsem četl knížky druhých kluků, mých kolegů, a to opravdu se nedalo číst. Nedalo? Ne, to bylo nuda, nic, jo? Takový jako fotky, jak byly malinkatý a jak rostly. A pak jo, jo, a že kopal tam, že mu to vyšlo a to. No, a žádný takový ty pikantnosti. No to bez toho to nejde. To nejde. A jak všechno bylo ošklivý, ale nakonec pak všechno dobře dopadlo. Jo, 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 jo. Tak. No a to lidi samozřejmě nezajímá tady. No, zatímco vy to máte tak zhruba řečeno. Tak naplno. Tak jako... Všecko jako, hnusný a pořád. Tak. Tak ne, tam já opravdu píšu tu pravdu a to doopravdy, jak to opravdu je. A tohle myslím, že lidi zajímá. No, když si to koupil 67 tisíc, tak určitě. Ale koukal jsem, že jste teď to zase nějak omezila, protože jste měla další dítě, že jo? Mm-hmm. Tak jste to přerušila na chvíli? Nebo jak se to dělá? Tak na chvíli jsem vlastně to všechno přerušila a teraz už můj menší syn má rok a půl, takže už jsem zase začala se tak zaoberat aj prácou. Takže teraz vlastně po partičke máme taký nový projekt, volá se Kukátko. Ano, to je zase také... improvizace, že? Je to improvizace, ale už to vlastně má tvar sitcomu, čiže už vlastně ta téma a storyline už jsou nahodené a my tam improvizujeme dialogy. Že se dá téma, na který se improvizuje. Jako. Ano. Ale já jsem vás teda v tom párkrát viděl, vy to děláte výtečně. Ano, no. Ale to jste zlatý. No, ale jak jste na to přišla, že vám to jde tak dobře? Já jsem na to vůbec neprišla, lebo keď ma oslovil Daniel Dangl, kterého tu poznáte. Ano. No, to je tohle. To je ano. Ten. Co dělá partičku tady. Ano, ano, tu. Tak, on teda, když se směje, tak to je zvláštní. Ano. Protože mu se jako rozpůlí hlava vlastně. A někdy se mu ani někdy to vypadá, že dokonce je to úraz, ale je to smích. No tak ten, keď vlastně vymýšlel, že čo by sme mohli robiť na Slovensku, my jsme mali predtým taký parodický program, niečo ako u vás Tele-Tele. No a tak mi povedal, že či by som do toho nešla, ja som do toho nechcela ísť, lebo som povedala, že určite neviem improvizovať, ale nakoniec ma tak donútil k tomu a nakoniec som sa v tom aj našla a už potom som nechcela odísť. No ne, ale tak tá improvizácia to zistí človek, až to skúsi, ne? Áno, no. No a ve vašem prípade to nevýtečne, bych řekl. No ale vy ste taký milý. No ne, tak ja videl pár tých vecí a opravdu som sa smál, což sa mi zase tak často nepřihodí. Mne sa to ani líbí niekdy, ale nesmiejú sa, ale u vás. Já jsem se smál, nebo jak jste dělala takovou tu disco, jak se to jmenuje? Tu Papeky. No, Papeky. No, to byla taková postava. No. Tak potom a to jste nějak... si vymyslela sama? Ano, ano. Já jsem, tak vlastně jsem se dostala k té improvizaci, že většinou ty věci, které byly tak jakože úspěšné v rámci té sketchov, tak jsem si napísala sama. Tak vlastně už keď si to člověk aj napíše, aj zahrá, tak v té improvizaci to prebehne ten proces tak rychlejší. No. No ne, ale tam je vzácný u... herečky, že jak si nemáte problém sama sebe zesměšnit, že vám je to trošku jedno, protože někdy ty herečky lpějí na tom, že chtějí být krásný i v legraci. No a já chcem být pěkná. Ne, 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 ale že nějak je vidět, to že, ne, ale že je vidět, že vy do toho pak jdete jaksi s ohromnou vervou. Tak už mi nic jiné neostává. No. Jak to? No, tak já jsem, nevím, že asi tak v 10 rokoch jsem pochopila, že teda ta Monika Bellucci zo mě nebude.
tak jsem si povedala, že to bude. A vy máte něco, nějakou fixaci na tu Moniku Bellucci? Ano, strašně pěkná. Jo, zase vám hrozně pěkná. No, ale dobře. Zase velkou fixaci na ní nemám. Akože. No ne, no a tak herectví má svůj půvab, taky nemůžou všichni být jako Monika Bellucci, že jo? Věď to. No, takže je důležité, aby byly taky jiný představitelky. A... No ne, ale vy spolu mluvíte francouzsky doma? Aj. My máme taký hybridný jazyk, už teda podľa mňa už to není žiadna reč. Jo. A podľa mňa mu sa aj zhoršila z francúzština. Jo, dostal slovenský akcent, jo. Dostal. A mne sa zhoršila angličtina a dostala som francúzsky akcent. Jo. No a jak budou mluvit ty děti? Oni rozprávají, teda jeden ještě nerozpráva, ale můj starší syn rozpráva výborně po francouzsky a po slovensky, představte si. Jo. A tak, že všetci tak se nad tím pozastavujeme, že ako to, ale normálně, normálně. To jakože zvládne. No ne, ale já jsem myslel třeba, když je Francouz, jestli není zvyklý obědvat 2 hodiny nebo 3. No to je, to jo. Je. No. A jak to řešíte? No, tak já šup do seba a se na něho pozerám, no ale... Jo. Oni konverzují, oni velmi rádi konverzují. Ano, no. A třeba vy se najíte a pak konverzujete? Ano, a potom konverzujem a velmi rádi konverzují o všetkom, o politické situaci a naozaj jakože prehľad. Ano. A Obama teda sem, s ním Obama tam. A já to s ním teda musím mu teda sekundovat. A tím, že mám vykojený mozok, tak len prikyvujem. Ano, máš pravdu. No tak to se mu líbí? A myslím, že ano. Že jako se vším souhlasíte, nebo když... Ale nie, so všetkým zase nesouhlasím. Se vším ne. A bylo něco, na co si musel trošku zvyknout, myslím, nějaký slovenský špecifika? Myslím, že on si musel velmi, velmi zvykať na slovenské špecifika, lebo Francúzi, oni jsou taky, tak nedá se to úplně všeobecně, ale oni jsou taký zvedavý národ, taký prostě do všetkého se hrnou s vervou a hned všetko rozoberají, to myslím, že je velmi blízké vám, to máme všetci rádi, už to tak... No my to děláme, protože my to chceme pak vymyslet ještě líp, že? No a Francouzi, oni vědí, že to vymyslí lepší, to je rozdíl. Jo, to je ten rozdíl, jo. No a tak Slováci jsou asi skôr taky, že tak on to někdo vymyslí a my se přidáme. My se přidáme, no. Takže musel si zvykat na to, že my jsme taky trošku méně aktivní. Jo, že tam není takový porozumění pro to bádání. Jo. Ano, ano. No a prosím vás, polovina hereček furt omdlívá diety a tak dále a vy žijete tak jako radostně v tomhle ohledu? Já žijem radostně, ale samozřejmě já se snažím robit něco svou váhou už asi od 15 rokov, ale akorát mě to nevychádza. jak nevychádza? No tak jakože chvíli tak si povím, že tak teda striedmo, ale potom dostanem depresiu, tak se zase najem a tak, no, tak to vyvažujem. Ano, já jim taky z depresí. Ano, proč? To je stres. No, když mám depresi, tak se jdu najíst, že? Ano, no vidíte, to člověka ohromně... to na vás méně vidno. No, ale člověka to ohromně uklidní. A ono se říká, že se taky jí ze stresu hodně, ale druhá pravda je, že v rámci rolí je to někdy problém, oni to někdy chtějí režiséři a tak, ne? No tak už ano, ale u nás se natočí asi 3 filmy ročně. No, to je pravda. A i to vlastně, některých jsou neherci. Takže zase takých příležitostí není. Filmových není, takže a nikdo má ještě to nenutil. Tak jako není. A v televizích, tak keď už má obsadit do nějakého seriálu, tak jako samozřejmě, že jsem hrála role, které prostě mali před sebou vždy 4 krémeše, tak to jim bylo jedno. To bylo jedno. No ale vy hrajete i v divadle hodně, teda teďko byla taky přestávka? Ano, ale už jsem začala tak dohrávat, teraz jsem urobila jednu premiéru francouzského autora. Takú komédiu, kde hrám modelku. Vidíte? No, vidíte, že to jde. Modelku hrám. No. A vy něco píšete pri nějaký scénář, jo? Áno, no tak snažím sa, okrem toho, že teda píšem všelijaké veci, tak ešte sa snažím tak dospieť k takému filmovému scenáru. No ja myslím, že to chcete skonzultovať s panem manželem potom. No, on mi to pripomienkuje stále, to všetko musím. Tým, že naozaj on sa vyzná v týchto sférach. No tak by to mohl také niekam dostať pak, ne? No, neviem, že či by to mohol, lebo ono vlastne tí producenti, dneska je to veľmi náročné s nimi, ale pozná naozaj veľmi, veľmi dobrých scenáristov, režisérov. No, takže by to vaše... A tak ja, tak uvidíme, no. Uvidíme, že... No, no, tak to bylo legrační, aby ste se s tím psala a pak ste to nikam nedostali, když on to dělá. No, tak vidíte, to poviem doma. To ste ešte neprobírali? Jak to? Nie, on ma veľmi podporuje v tom, aby som písala samozrejme, ale tak akože skôr sa snažíme v tých našich vodách loviť, ale s tým, že mi hovoril, že pozná veľmi dobrého rumunského
rumunského spisovateľa a že by to prostě jakože mohli sme niečo tak spolu. No, ale tak co s rumunským spisovateľom? No tak, lebo oni majú, jednak majú takú akože dobrú filmovú, ako by som povedala, súčasnosť a minulosť. Naozaj sú dobrí a myslím, že sú tie národy v Slovensku také podobné. No a oni sú všetky s Francúzema podobní, že jo? Áno, to je pravda. To, že mají románský jazyk. No. Co ještě? Co ještě? Jasně, jdem do toho. Aplikací tam je hodně. Já můžu ukázat aplikaci, co jsem sám programoval. No. To ti ukažte. Ještě teď trochu to je toho... dlužníček, ale ne to. Ne, to je jiná aplikace. To pak Tomáš chce, ale já... Jo, už to je dobrý. Tak. Když potřebujete peníze. Ježíš, prosím. To je nějaká aplikace, no, jasně, jo. Jasně. Ukažte to teda. Ukážu. Tak OK Glass. I need cash. Tak a máte bankomaty kolem vás. Jo, bankomaty, jo. Já měl jinou představu, no. Že takhle můžu ukázat bankomaty kolem vás. A ještě tam je zajímavá funkce. Když tady pustím augmented reality, tak vidíte to. Teďka vidím přímo ten směr toho bankomatu. To znamená, když takhle točím hlavou, tak tam jsou prostě jiný bankomaty. Čili kdybychom to tady vybourali, tak tam je bankomat. Jo. Jakože takhle. No čili zrovna tak vám tam může běžet navigace. No, to tam je navigace, to můžu taky ukázat. Ukažte. Ukažu. Mě baví tohle. No. To bude takový společenský gesto. No, že se byla to, víš, že jo. Tak navigaci, jo. No. OK Glass. Get directions to Berlin. Jste nějak na Německo orientovali. To bude chvíli načítat. No tak do Berlína jste mu dal štreku, že jo? No. A můžu se ho já zeptat na něco? Taky no. Jako... Jakoby na ten váš hlas to bude reagovat taky, když jste blízko u mě. A teď jo. Vidíte, jakoby, jak já otáčím hlavou, že se otáčí ta mapa. Jo? To znamená, já přesně vidím jakoby ten směr, kudy mám jít. No jít do Berlína nevím, ale... Ono zase, jak byste řekl, anglický náměstí republiky, právě, že? Právě, no, právě, tak ten Berlín to no, a počkejte, já zkusím jinou věc, nechte mi ho, já mu řeknu schválně. Jo, počkejte, já jenom vypnu tu navigaci, jo. Teda já mu řeknu, já jim řeknu. No, tak čekejte, no. OK Glass, how are you? A co teď? Ne, to nemůžete, musíte se vybrat z těchto příkazů, které no, jsou. No, to najde. Aha, jenom tyhle jsou zatím, jo. Počkejte, show kompost, no to ne, a jiný cash to vypadá nadějně, ale ukáže to, kde jsou bankomaty, start timer, to jsou stopky. Hmm. Mám tam třeba aplikaci na recepty, jakože při vaření si ukážete recept. No to je nuda, ale ukážte to teda. Jo, tak find the recipe for, teď mě to nějak neposlouchá, ještě prototyp. Jsem se zeptal, já už jsem vyděšený, jo. Tak já to zkusím ještě jednou. OK Glass. Find the recipe for špagety carbonara. O, tak rozpoznávání špagety carbonara ještě. To nejde. Nic moc. A najde to nějaký jiný jídlo, to najde. Když tak si dáme jiný špagety v Berlíně, ale... Máme si v Berlíně jiný špagety, no. No a jak dlouho to zatím vydrží, když to takhle pouštíte? Ta baterka. Ono se to vypne, když, to ne, když neřeknete jo. OK Glass, tak... Ono jakoby to většina lidí... Malinko to ruší v rozhovoru, že? Trošku. Člověk bude koktat, ale zase toho hodně ví, no. Ono většinu času to je vyplý, jo. Když to třeba nosíte někde, tak to je většinu času a zapnete vyplý. To tím OK Glass? Zapnete to dvouma způsobama. Buď tady. Jo, takhle to je vyplý, buď teda takhle na to kliknu, anebo gestem hlavy. Takhle se podívám nahoru. Že když uděláte jako... A je to tam. To je dobrý, takový, že najednou někdo mezi lidmi udělá... Řeknu, že ti blbě, ne, já si zapínám brejle. A ono to ale poslouchá jenom vás? To je spárovaný s vaším účtem, jako, nebo jak je to? Jakoby je no, tam můj účet, šlohnul, myslím. Je tam můj účet, jakoby Google účet, no. Ale to hlasové ovládání funguje na kohokoliv, který je dostatečně blízko. Ale kdybych vám ty brejle sebral a řekl OK Glass, I need the money. A potřeboval bych, třeba no. Mě řekl číslo vašeho účtu i heslo, ne?
Ne. No ne, a kdybych je sebral, může je používat? No, já bych vám to rychle zatrhnul. Jako, že byste na svým účtu... Že bych to zablokoval, no. Zablokoval. No, než byste to třeba zjistil. No, ale tak to nejde, to má každý ty svým jedny brejle, spojený se svým účtem. No. A když to chtěl někomu půjčit, tak... Teď jste udělal tuhle tu aplikaci a chystáte nějakou další? Jo, ještě mám aplikaci na jakoby zajímavý místa kolem vás, třeba restaurace a takový, že řeknete OK Glass Show Best Venues. Aha. Ono mě to tady poslouchá. Oni furt šmírujou. Když nejsou vypnutý. Když nejsou vypnutý. No a třeba bude to mít budík nebo něco takový, jo? Na to se to asi nehodí, protože jako nebudete s tím spát, že? Ne, že by mě zvonil. Že by mě zvonil budík, mobil, hodinky, brejle. Já bych řekl, dobré jítro, všechny přístroje. No, ale vyhledávání ještě, ukaž. No, to tam je. No, to už jsem ukazoval, to What's the Capital of Czech Republic. No, ale já bych chtěl vidět třeba něco jako, no What's the Capital, koho to zajímá tady, tady ale něco takového, že by mě to dalo víc možností. Nebo jo. Web, jako, jde tam vidět web? No, a na to taky jako úplně není dělané. Není, jo. Tak co chcete najít? No, řekněte OK Glass a uvidíme. No, tak počkejte, já koukám, tady je Send Message, no, ale... Tady je Google a teď můžete něco vyhledávat. Teď to samozřejmě poslouchá, co říkám, takže jo, tam to nejde já, nějakou blbost. Já řeknu, Tomas Repka. No mi dal Michel Bublé. A tady máte ty výsledky vyhledávání, co jste chtěl. No ne, Tomáš, že jsem neřekl, ale... No, no, na ty český jména to... No, to Repka jsem řekl. No, to nepomůže. Nejde. Repka, nejde to. Nejde. To je jméno, který není k použití s těma brýlemi. A tak ještě to dejte znova. Počkej, dejte to ještě jednou. Schválně. Ono, když se tady pak všichni smějou, tak to... To se nesmáli. To když... Tak nesvádě... naposled, jo, naposled. No. Proč? Teď jste říkal něco, ono to přečetlo jako hello. Já jsem řekl hello a on... Já jsem neřekl hello. Já jsem řekl proč.